Nazdar komiksáci, vítejte v roce 2019, který tady na kanále odstartuju knižním a komiksovým haulem, oblíbenou rubrikou, kde vám vždycky ukážu, co novýho mi přibylo za poslední měsíc do knihovny. S tím, že pokud se tady nový, tak to má vždycky stejnou strukturu, nejdřív budu mluvit o komiksech v češtině, potom o komiksech v angličtině a na závěr o knížkách. S tím, že knížky jsou něco, co bych chtěl tenhle kanál trošku víc jako procpávat a chtěl bych celkově v tomhle roce víc číst beletry, tak uvidíme. Jako první tady mám Prsten Nibelungů stále zabalený, který mi dorazil od Comics Centra, je to adaptace slavné Wagnerovy opery, která má jako něco přes 400 stran, když na to kouknete, je to fakt jako solidní macek. Těším se na to, ale je to zrovna jeden z těch komiksů, na který si říkám, že musí mít náladu. Jo, podobně jako Chodorovskýho poslední Inkal, mi to tady leží, doufal jsem, že se k tomu dostanu přes svátky, ale tady u těch komiksů to nemá cenu uspěchat. Jo? Tam prostě fakt člověk ví, že musí si udělat čas, musí jako chtít číst něco takového, u čeho bude přemýšlet a pak to sedne. Ale jako je to jedna z věcí, které jako napjatě očekávám, jaký budou, a věřím, že to bude bomba, nebo co jsem koukal na ukázky z kresby, tak to vypadá náramně. No a potom tady mám naopak jako tuctový mainstreamový čtení, u kterého vždycky můžete jako vypnout, tak to už mám přelouskaný skoro celý. Jsou to věci ze znovu zrození hrdinů DC, většinou už je taky jako na kanále. Jako první tady mám Ligu spravedlnosti versus sebevražedný oddíl, je velký crossover v rámci znovu zrození hrdinů DC, které rozsekané na dvě knížky. Nic moc jsem od toho nečekal, jako spíš to na mě působilo, když jsem četl ten název jako něco, co má ze čtenářů akorát ždímat prachy a těší to z toho, že sebevražedný oddíl měl film a je populární, protože jak má někdo jako Harley Quinn a Killer Croc a další porazit ty největší Ačka DC vesmíru, že jako je Superman, Flash a tak. Ale překvapivě to funguje a překvapivě to je jako fajn mainstreamový komiks. Jako není to rozhodně žádný zázrak, je to tuctová superhrdinská jako rubačka a akčňárna, ale čte se to velmi dobře a vlastně za ty 300 podle mě dostanete přesně to, co vám ten komiks slibuje. Takže tohle mě jako příjemně překvapilo. Další dvě knížky ze znovu zrození už mě ale zklamaly. Je to druhý Green Arrow, ostrov starých ran. To si myslím, že jsem dost jako rozebral ve videu. Příběh jde do kélu, protože tady Benjamin Percy furt tlačí nějaký sociální témata a nejde mu to. A potom Aquaman od Dana Abneta, na kterýho jsem se hodně těšil. A nevím, nějak mě ten komiks prostě nedokázal dostat. Vadilo mi, jak se ty postavy chovaly a neviděl jsem v tom úplně jako moc smysl. Takže Aquaman je za mě taky spíš jako palec dolů. Ale ještě té série rozhodně šanci dám a doufám, že se to rozjede, protože Abneta mám rád a vím, že umí psát. A poslední komiks od BBR tu je Osmá sága, že jo, klasika od Briana Vaughna, kreslířky Fiony Staplesové, doháníme americký vydání, který skončil 9 a teďka si tvůrci dávají pauzu. Tenhle ten díl je taková jako přešlapovačka na místě, odklon zase od nějakého většího příběhu, řeší se tady téma potratů. Čili samozřejmě se autoři trošku vyjadřují k tomu, co se děje i v americké společnosti. Řeší se to tady nicméně mnohem citlivěji, než to dělal třeba Benjamin Percy v tom Arrowovi. Ale myslím si, že sága jako umí líp. Furt je to jako nadprůměr, furt je to vysoká kvalitka, ale jsou lepší ságy. No, potom tady mám tradiční komiksový matroš trafiky, a to Wonder Woman, Bohové a smrtelníci, vlastně 80-kový origin od George Pereze, který znovu jakoby představil Dianu a zmodernizoval ji, protože stavila na těch věcech z 30. 40. let. Takže četl jsem to taky už kdysi dávno v angličtině, proto se do toho moc nehrnu. Bylo to fajn, zbytečně ukecaný, počkejte si na video. Jako tenhle komiks podle mě strašně doplatil na to, že tady teďka vyšla ve znovu zrození Wonder Woman rok 1, jo, což je taky origin a hodně podobný. No. Takže dostanete dvakrát to samý, ale za to komplet úplně nemůže. Potom DC komplet, který byste si určitě měli pořídit, a to je Batman, muž, který se směje, a Arkham. Jsou tam dva jako úžasný komiksy, Arkham, Pochmurný dům v pochmurném světě od Granta Morrisona s kresbou Davea McKeena, což je taková psychedelická jízda, která řeší to, jestli je Batman stejný blázen jako ti záporáci, který zavírá do Arkhamu. A potom muž, který se směje od Rubakera, což je jakoby remake a moderní předělání toho, jak se Batman poprvé setkal s Jokerem, a je to taky jako naprosto úžasný, takže tohle určitě doporučuji, pokud máte rádi z Batmana, tak fakt vysoká kvalitka. Potom tady mám Návrat krále Šumavy, který jsem si koupil u Dobrovského, když měli 30% slevy, tím se tak jako nepřímo dostávám k mým komiksovým Vánocům, který vlastně skoro nebyly. Dostal jsem jeden komiks, jinak peníze, protože si sám pak jako půjdu vybrat to, co chci.
Měla by to být adaptace stejnomenné knížky, dělal to Karel Osoha, což je také jeden z těch nadějných mladých kreslířů českých. Já sleduju český autory, takže už jenom proto jsem si to koupil, vůbec netuším, jaký to bude, zatím jsem to neotevřel. Od Paseky mě došel recenzák Zatím dobrý od Jana Nováka a Jaromíra 99, což je taky adaptace stejnomenné knížky do komiksu, vypráví to o bratrech Mašínech a jejich útěku na západ. Je to laděný jako takový akčňák, mělo by to být podle popisku vzadu noirový. Je to, přiznám se, spíš zklamalo, v tom komiksu jsem se ztrácel, přijde mě hrozně jako nepřehledně udělaný, ale víc to taky rozeberu ve videu. A potom tady mám dvě novinky od nakladatelství Josef Vybíral, který spíš jakoby vydávalo takový ty starý komiksy pro pamětníky. A teďka šláplo do Francie, budou tady vydávat vlastně francouzský komiksy v jejich nové edici ERP, kdy jsou v pevné vazbě, v tom originálním žiletkovém formátu a vždycky budou v jedné knížce jakoby dvě alba. Takže to, co je vlastně Modrá krev, akorát je to cílený spíš na ty fajnšmekry, který jim si nevadí připlatit a který chcou mít tu kresbu v tom originálním formátu. Zatím nic o tom nevím, takže mám tady Děti z Montmartu a mám tady Asgard, na oboje z toho budu dělat videa, zatím jsem se k tomu vůbec nedostal, ale těším se na to a je fajn, že se ta Evropa jako čím dál víc dostává na náš trh, protože tohle jsou komiksy, které já si v originále nepřečtu. A opět poslední komiks v češtině, který tady mám, jsem dostal pod stromeček, je to Punťa, je to vlastně takový komiks, nekomiks. To, co tady vidíte, je krabice, v které jsou dvě knížky. Ta první je akademická studie časopisu Punťa, který tady vycházel koncem 30. let a začátkem 40. a řeší vlastně to, jak ten časopis vypadal, jak se vyvíjel, jaký v něm vycházely komiksy, jak pracoval s tou hlavní postavou. A pak je tam druhá knížka a ta přináší výbor z toho komiksu Punťa. Čili je to zásadní komiks vlastně první a druhé republiky, zásadní věc pro formování československého komiksu. Zatím jsem přečetl pár kapitolek a je to super. Byť mohli autoři možná zvolit trošku přístupnější jazyk. Je to fakt jako psaný jako odborný text, no, takže na to musíte mít náladu, ale je to nicméně zpracovaný krásně. Tady v té krabici máte vlastně dvě knížky v pevné vazbě, pohledy, další bonusky. Je to super. Jdeme na komiksy v angličtině, který jsou teďka vyloženě o HCčka. Je to kombinace bazarových věcí z Amazonu a novinek. A jako první tady mám Cataclysm Ultimate Last Stand, což byla velká událost v ultimátním vesmíru, kdy se tam dostal jakoby náš Galactus z 616 a začal tam dělat bordel, spojil se s ultimátním Galactusem, prostě obrovská hrozba, na kterou musí místní hrdinové reagovat. Válí se to na Amazonu za nějaký necelý 300, nebo tak nějak jsem to kupoval, spíš čistě jako do sbírky, ale protože jsem zrovna četl omnibus ultimátního Spidermana a ten se prolíná s tím kataklizmatem, tak mi to přišlo vhod, přečet jsem si pak celý ten event a zapadlo mě to hezky jako do souvislostí a je to docela fajn. Píše to Bendis, takže minimálně ta hlavní část a ta Spidermanovská část jsou fajn, je to ještě Bendis v době, kdy umí psát a je to spíš jako sérka nebo ministerka o konverzačkách, jo? Že ten spíš ty postavy 4 sešity řeší, co s tím Galactusem dělat a v 5. sešitě teda něco konečně udělají. Jo, s tím, že pak ten Spider-Man, který tam je, tak to, ten vlastně Galactus se skoro neřeší a ten akorát zachraňuje lidi před přírodníma katastrofama, který se zrovna dějí. Ale jako fajn věc. Když bych zůstal u těch bazarovek, tak tady mám Standoff od Nicka Spencera, který nebo je to event z poslední doby, který mě tehdy přišel hodně fajn, taková jako klasická mlátička těch padouchů a la Masters of Evil proti Avengerům a hlavně Kapitánu Amerikovi, je to dělaný k 75. výročí Kapitána, takže se tam setkává právě Cap Falcon, starý Steve Rogers a Bucky a společně se prostě dostanou do městečka Pleasant Hill, který působí fakt jako takový typický idylický maloměsto, kde se mají všichni hrozně rádi a všichni tam jsou hrozně sluníčkoví, ale jak se ukáže, tak to městečko skrývá veliké tajemství a vznikne z toho fakt jako solidní průser, do kterého musí zasahovat právě Avengers. Když jsem to tehdy četl, tak mě to bavilo. Mám rád ty postavy, Nicku Spencerovi ti kapitáni docela sedli a pak se tady jakoby začíná to, co vygraduje Hydra Capem. A já jsem furt čekal, jestli se náhodou neohlásí celkově jako omnibus Spencerova kapitána, ale vzhledem k tomu, jak byl Hydra Cap přijímaný v Americe, jak lidi pálili ty komiksy, jak se toho asi nedočkáme. A u toho Standoffu jsem si říkal, že pokud někdy cena klesne pod 3 kila, tak si ho koupím. Takže když byl za nějakých 270 na Amazonu, tak jsem neodolal a musím tady pochválit britskou poštu, protože mi to došlo asi za 2 dny mezi svátkama, což jako wow. No a potom tady mám nějaký novinky, Miss Marvel, 4. OHCčko,
že česky teďka vyšel první book, tady je Ježišmarja sedmička, osmička, bohužel ta série šla ultimátně do kopru, G. Willow Wilsonová to začíná psát jako nechutnou sociální agitku. Ty komiksy přestávají být o Kamale Khanové jako takové. Že jo, ty první čtyři knížky byly fakt strašně super v tom, že byly takový spidermanovský, že to bylo o tom, že holka dostane schopnosti a musí se s ním nějak vyrovnat. Tady už je Kamala dost populární, takže ji Wilsonová používá k tomu, aby řešila společenský problémy. Jeden sešit je čistě agitka o tom, běžte volit. Jo, kdy příběh je neskutečně debilní, je tam gerrymandering, to znamená, že záporáci přepsali hranice volebních obvodů, aby tam měli výhodu a dosadili tam kandidáta, který má jako konexe na Hydru. No a Miss Marvel vezme americkou vlajku, vezme všechny svoje kamarády, obchází dům od domu, klepou na dveře a říkají lidem, že mají volit a že mají volit pro demokracii. A jako za tohle mám platit. Takový prostě propagační leták. To absolutně nemělo příběh a byla to nuda. Pak je tam sedmý book Damage Per Second, který by měl řešit jako trolling, toxicitu na internetu, stalkování a tyhle ty věci. Což mám s tím stejně nejproblém jako u Hawkeye od Kelly Thompsonový. Jako je to závažný téma než pro dnešní společnost, ale nevím, že by to, nebo nechápu, jak by tohle to měli řešit superhrdinové. Jo, jako s tím nic neuděláte a opět tam jsou takové scény, které působí hrozně blbě, když tam Kamala hraje Vovko a nějaký chlápek, který má avatar trola, abyste to jako pochopili, jo, že on je ten troll, tak hraje za trola, tak jí řekne, že ví, kde bydlí, takže ona si ho načiš pomocí sledovače IP jako najde jeho adresu, vtrhne mu nelegálně do domu, začne mu vyhrožovat, takže prostě se chová ve výsledku mnohem hůř než on, přitom ten člověk byl nakonec nevinnej, točí se to kolem počítačového viru a bylo to úplně utrpení číst a jako jednohvězdičkový komiks jak vyšitej. Další komiks tam pak řeší asi uprchlíky, já nevím, tam se k moci zase dostanou nějací záporáci a začnou všechny lidi, co mají jako super schopnosti shromažďovat na náměstí a deportovat. A jako Wilsonová se asi snaží vyděsit čtenáře, že když budeme pokračovat v politice nenávistí, že to může dopadnout jako ve třetí říši. Nevím, já to nechápu, co se tady děje a s tou sérií končím, protože se to zvrhlo v něco, co fakt jako nechci číst, u čeho trpím. No, potom tady mám věci z toho ze znovuzrození hrdinu DC a to třetí Deluxka Flashe, což je jako jedna z nejpříjemnějších sérií, kterých v tom znovuzrození vychází. A potom třetí Detective Comics, který jsem si původně neplánoval kupovat, protože jsem nečet zatím ani druhý, mám přečtený ten první book. A bavil mě a říkal jsem si, že teda prvně přečtu dvojku a uvidím, jestli se to nezvrtne třeba způsobem jako Arrow. Ale když jsem byl u Dobrovského a měli tam 30% slevy, tak tam měli najednou tohleto. Po té slevě to stalo zhruba stejně, jako kdybych si to objednal z Bookdepa, ale nemusím na to čekat, vím, že to budu mít ve fajn stavu, že Batman poputoval ke mně domů. A tím se tak říkám, že jako jsem vlastně osekal skoro celé její znovuzrození, jak jsem si první díl kupoval skoro od všech sérií, tak teď vlastně pokračuju ve Flashovi, pokračuju v Detective Comicsu, což jsem teda původně neplánoval, a budu pokračovat Superman Action Comics, jo, jenom tady v těch čtyřech řadách zbytku se asi zbavím. Takže kdyby chtěl někdo Deluxku Harleny a Deluxku sebevražedního dílu, tak se klidně ozvěte. A jdeme na poslední blok, kde mám knížky. Většinou z nich jsem koupil u Dobrovského právě s 30% slevou. A jsou to hlavně scifárny a fantazárny. Jako první tady mám Problém tří těles, o kterém vám řeknu velký kulový. Byla to sci-fi knížka, která, když jsem se jako díval na net, co bych si tak mohl koupit, tak měla dobrý hodnocení. Je to od čínského autora, což jsem nikdy jako nečetl čínskou scifárnu. A má to kombinovat nějakou mimozemskou invazi a virtuální realitu. A znělo to zajímavě, takže první book zkusím. Vydal to host, ten jeho paperback byl docela levnej, takže i když to bude blbost, tak o nic moc jako nepřijdu. Potom tady mám Krev pro Rusalku od Kristýny Sněgoňové, což je taková česká detektivka drsné školy s prvky fantasy. Narazil jsem na to úplně náhodou, když jsem byl na Phoenixconu, kde jsem přednášel o Marvelu a protože jsem neměl co dělat, tak jsem šel na panel nakladatelství Epocha, kde byl Franta Kotleta a kde zrovna tady tuhletu knížku křtili. A autorka působila jako hrozná sympatiačka. Jako samozřejmě, vždycky, když jdete na křest, tak vám všichni budou říkat, jak je ta knížka nejlepší a nejúžasnější, ale mluvila o ní docela hezky a byl jsem asi během toho konu na čtyřech křtech a jediný tohle to mě zaujalo, takže když pak byly u Dobráka ty slevy, tak jsem si to koupil, zase to stalo něco kolem 200, takže pohoda. A už to mám přečtený, nelituju, bylo to dost fajn.
Odehrává se to ve světě, kde vedle lidí žijí i rusalky, žínky a jsou to prostě bytosti, které mají speciální schopnosti, jakoby supersílu, dlouhověkost, umí měnit budovu a lidi se jich bojí. Jako aby fungovali ve společnosti, tak jsou hodně jako perzekuovaní, jsou tlačený na okraj, takže většina tady těch rusalek šlape. A ten hlavní hrdina je detektiv, který pracuje v úřadu, který řeší zločiny spojený s dílama. A ten je teda fakt jako kombinace všech možných klišek, který si tady jako detektivem umíte představit. Přišel o parťáka, bere prášky a jako hroutí se, má trauma z minulosti, nenávidí ty víly a postupně jako jednu tu vílu poznává a zaplítá se do řešení série vražd a odhaluje velký temný tajemství. A čte se to hodně dobře, říkám, ta hlavní postava, tam je vám fakt jako od začátku jasný, co se, jak se bude vyvíjet a co se s ní bude dít. No a pak tady mám Poslední tango v Havaně, Franta Kotleta, hele, vyloženě Bčkový čtení, ideální někam do autobusu, hlášky, násilí, sex. Já si jako Kotletu většinou půjčuju v knihovně, čtu ho cestou do práce, bývá to fajn. Potom tu mám Hildu a Pidilidi, to jsem dostal recenzák od Paseky, protože komiksovou Hildu jsem se naprosto zamiloval, teďka měla, že jo, seriál na Netflixu, takže je Hilda hype. A tohle to je hezká ilustrovaná knížka, která by měla převádět do, právě do prózy. Teď nevím, jestli ty komiksy nebo ty seriálové epizody, ale jsem na to zvědavý, jak to bude fungovat tady, protože jo, přece jenom ta Hilda stála hlavně na té roztomilé kresbě a na tom, jak Pearson dokázal skvěle pracovat s komiksem, tak uvidím, jestli mě to bude bavit i tady. Ze stejného soudku je i Baltimore, další věc, kterou jsem koupil u Dobrovského. Komiksový Baltimore naprosto miluju, že jo, ale on přece jenom vychází z téhleté knížky, kterou napsal Mignola s Goldnem. Pravděpodobně jako většina věcí, která je tady, už jsou v tom prvním komiksu, ale stejně chtěl jsem si to přečíst, protože Baltimore je fakt jako za mě jeden z nejlepších komiksů, který tady vychází. Pak tady mám bajky Barta Beedleyho, že Harry Potter, velký ilustrovaný vydání, který jsem dostal na jako vánoční dárek od Albatrosu, za což jim ještě jednou děkuju. Ilustroval to Chris Riddle, vypadá to naprosto parádně, skoro na každé stránce máte obrázek. A na rozdíl od toho Hvězdního prachu, který tady vydali Krváci, já jsem si stěžoval, že to má malinký písmenka, tak tohle má veliký písmenka, takže tím se můžete hezky jenom jako listovat a kochat se těma obrázkama a nemusíte nořit do toho obličej. A poslední knížka je Malý život, Little Life v angličtině, což mě všichni doporučovali, jako, že to je jako výborná knížka, která je ale strašně depresivní, o čtveřici kamarádů, kteří se potkají na vejšce a pak se nějak jako protloukají životem a stávají se z některých z nich svině a nevím co ještě. Chtěl jsem si to přečíst hrozně dlouho, ale je teda hrozně tlustá, to má nějakých jako skoro 600-700 stránek, půjčil jsem si to v knihovně tady u nás. A četl jsem mě to hrozně pomalu, jsem na nějaké stránce 100 něco, už to tam trošku začíná jako být takový depresivnější, kdy se jeden z té čtveřice začíná řezat, ale ještě jako nic hroznýho, prý to teprve přijde. Ale protože to tradičně nestíhám číst, protože se mi to kupí recenzáky a jiné věci, tak to budu muset vrátit a jak se mi to strašně líbilo, tak jsem to chtěl mít doma. Zvažoval jsem, jestli si nekoupit to český vydání, ale pak jsem v levných knihách, prosím vás, za 170 korun narazil na tohleto. Takže jsem to hnedka vzal a hold, Malý život si dočtu v angličtině. Zatím jsem z toho fakt jako nadšenej, ale je to taky ta knížka, na kterou asi budete muset mít náladu. A úplně se mě to nechtělo číst teďka během, nebo ke konci roku, což je také to depresivní období. No, to je všechno tady z prosincového komiksového haulu. Já se budu těšit zase příště, uvidím, co mě přibude do knihovny v lednu. Chtěl bych celkově trošku jako omezit nákup komiksů a omnibusů, abych neutrácel za komiksy takový pálky. Tak uvidíme, jestli se mě to povede, protože jako furt omnibusů, co bych chtěl, je hodně. Díky za přízeň, díky, že koukáte na bubliny. Dejte vědět, co byste chtěli v roce 2019. Já se budu těšit teda zase příště a komiksu zdar.